Víš, každý člověk má svoji slabost a je jedno, jestli je to dělník, učitel, nebo třeba jako já, svatý muž. Jsme hříšné nádoby, ale náš pastýř nás přesto miluje. Abych ti to dobře vysvětlil, tvá nevinnost, to je jako taková žvýkačka. Je jako ten nejlepší nanuk, který vyrobil náš Otec. Náš Bůh. Byl by to velký hřích, nechávat si takový dar jen sám pro sebe. Jak řekl Ježíš, sundej si ty kaťata pacholku a buď rád, že neskončíš v pekle!